Psycho Pinball je hra na Mega Drive. Budu to hrát na gamepadu, tak jsem zvědavý, jak to půjde, protože to asi nepůjde, takže si to budu muset předělat na klávesnici. Tak uvidíme. Takže vybereme si angličtinu. Nevím teda, proč tady jsou na výběr jazyky u takový složitý hry. Kde žádný text asi nebude. Podíváme se do voleb. A hele, nastavení ovládání, tak na to se podívám hned. Start a asi to nemůžu předělat. Start je pauza, doleva, doleva, jo, a Cčko je pravá páčka. Levou levá páčka, jo, to bude takhle. A dolů něco. To nevím, co je. Uvidíme. Tak, dál tady máme co? Muzika zapnutá, subgames, jo, to chci nějaký hry. Tilt sensitivita, jak když do toho budu kopat, jak moc rychle to zareaguje a vypne mě to. No bell balls, jo. Neumíme. Jo, počet těch míčů, kolik mám? 3. Obtížnost necháme spít normální, dobře. Takže start. A tady si můžu vybrat 4 stoly, takže já si vyberu ten na začátku psycho. Start multi-table. Single. Je počkat. Co to znamená multi? Multi. Single. Nevím. Si dáme multi. O, to vypadá docela hezky. Takže já to tady počkat. Ne, já jsem si to nevyzkoušel. Tohle tam a tohle tam. Dobrý, už to vím. Takže to odpálím. O, to je pěkný. Ale ještě to mám zachráněný. Free ride. Takže mi to nesežralo život, že ne? Teď už mi to ale sežere. Ale je tam v prostředku taková ta... takový ten tuflík. Který mi teď nepomohl. Takže když to letí přímo do prostředka dolů, tak se to od něj odrazí. A neprosviští to tam. Ale ani to mě nepomohlo. Já ještě budu mačkat oba najednou, pokud to jde, protože většinou se mi stává, když to zaměřuju jenom jedním. Takže jedním to blbě odpinknu a druhým odevřu právě tu díru tam a akorát to tam spadne díky tomu. A jaký cirkus. Něco to psalo, já to nestíhám. Hele, tady jsou prasata dole. Nebo to jsou sloni. Jo, to jsou sloni. Tak je to nějaký psychocirkus. No, to tam nedojelo. Tamhle taky doprava se dá někam jít, něco tam svítí. Tam, no, do toho stanu. Jsem se trfil do jinýho. Ne, tamhle ten už je rozsvícený, nalevo i napravo. A počkat, tady ten, no, ten už je na třetí, jak to? Dvě světýlka pod ním svítěj. Já jsem tam šel po třetí a ono se to nerozsvítilo. To měl mít nějaký mega bonus. Tady, tady jsou nějaký verliby. No ono to tam vleze a nerozsvítí se to, jak to? Já to nemám nabitý nějak. No co se tam děje? Já to mi musí... Hele, náboje, 3 náboje. Teďka musím do toho prostředního určitě. A, něco se tady děje. Bčko. Jak to mám vybrat? To ne, no bylo to Bčko. Jo takhle, už vím, jak jsem to měl vybrat. Doleva, doprava. A nebo nevím. Prostředek nevím, jak jsem měl vybrat. Hele, už tam mám 2 duchy. A... Hezky znova. 500 tisíc. A ještě jednou. A ještě. 4krát už jsem projel. No, už mi to nevyšlo.
tady jsou ty náboje, teďka se něco stalo. Jo, takhle, já se můžu dostat do jiného, to je ten multi-table asi. No to jsem ale nechtěl. Ne, já jsem chtěl být furt jednom, abych se tam trošku něco naučil a pak zkusil teprve další. Já teď už nikdy neumřu, už jsem tak strašně dobrý. Nikdo nevodí. Sakra. No a tam jsem to měl natvičený. Vlastně. Tohle to nemám rád. Tady ty postranní díry. A tam nic nenatahuju ani. Ona to vystřelí samo. Hele, tam mám páčku ještě nahoře. Tady není ten čudlík dole. Rodeo, mohl jsem jít do Rodea. Kdybych to odpálil tou malou páčkou do strany. Tam byla speciální cesta. No, teď mě oběsili. No, to je tím, že jsem šel z mýho oblíbeného. Ale já jsem se vrátil. Aha. Nebyl to, doufám, jenom nějaký bonus. Ne, nebyl. To byl určitě samostatný stůl. To by byl opravdu velký bonus. No, 8 milionů na jeden míč, to jde? Ne. Ale ještě svítilo světýlko zelený, takže zadarmo. Zadarmo v opakování. Ale ne, ono mi to zkazilo všechno, ten druhý stůl. Nějaký exit. Totál 2 miliony, 10 milionů. No, mě to vytrhlo z mýho soustředění. No jasně, takže já když se trefím teďka do těch duchů, tak půjdu, nebo do těch ryb, tak půjdu zase do jiného stolu. To nechci. Ale když se to vypne. No takhle, už to chápu. Tohle byly ryby, ale nebyly ještě nabitý. Takže buď si dám tady ten jeden stůl, což je vlastně multistůl a díky němu můžu chodit do všech stolů. A nebo si zadám jenom ten jeden, jiný, ten cílový, a jsem jenom v tom jednom. Mně se zrovna líbí tenhle, že bych chtěl hrát tenhle jenom jeden. Takže on je založený na tom, že to není jeden. Tak co musím udělat, abych mohl jít do těch duchů? Někde to musím nějak nabít. Sem chodím furt. Tornádo tamhle vidím. Tornádo, jak se do něj trefím, nějak úplně divně. Jo, tamhle mám páčku. Tou divnou páčku. Se tak nestane teda. Osky, jsem to zachránil zázrakem. Nebyly zase duchové. Ne, podvod. To je zase ta boční díra. No jenom 500 tisíc ani ne. Game over, no. No tak to mě trošku zklamalo, tady ten multistůl. Ten je asi dobrý jenom v případě, že už to umím. Počet hráčů 1, 2, 3, 4, se budou všichni střídat, to je o ničem. Start. Dáme si něco, co tam bude jenom jedno. Jo? Tady byl ten divoký západ. Tady jsou duchové a tady jsou ryby. Dáme si ryby. A tady odsaď mě nikdo nedostane. Sakra, to nějaký dlouhý. Vystřeleno. Jsou místo těch... Jak se jmenou sloni? Místo slonů. Jsou tady chobotnice. Ale další páčky. Ale já jsem úplně nahoře. Bonus 10 000. Je to tady nějaký prázdný v tom prostředku. 40 tisíc, nevím za co. Chci jít nahoru, aby to bylo bezpečnější.
abych mohl ještě spadnout dolů a furt žít. Vortex, takže vír. Když to v obědu, tak bude vír. Už ale bylo dvakrát. A sopka. Sopka soptí. Jsem nahoře. 7 milionů. Se potápím pro nějaký poklad. No, a když ho najdu, tak budu mít 7 milionů. Když se tam potopím. Dělám. Hele, 100. Jaký. Nevím, co to bylo. Já to nestěm. Poklad zase. 7 milionů. Jo, tak jsem to dokázal. To se něco plavé. Co jsem vystřídal na té straně? Tak máme tam vír za 50 tisíc. Další vír. Ta se zapade. Už má být dvojnásobek, ne? Zase vír. Za 100, no, tak se mi to líbí. No, teďka mi to tam nevyšlo. Ne, dobrý. Teď už to nebude násobit zase za 50, že jo? Ano, samozřejmě. Teď to bude za 100. Kdyby si to někdo načasoval, aby to takhle házel furt. Co to? To hodilo Včko, to nehodilo. Teď to dává písmena, vrek. To vrekne. Nevrekne. Poslalo mě to nahoru. Tím líp. Jsem spokojený. Jenže tady zase musím dělat jiné věci. Tamhle mi bliká něco zeleného vpravo nahoře. A já zrovna musím střílet. A vlevo taky. A dokonce i červenýho. Já se netrefím nikam. No, vlastně to už neuvidíme. To taky blikalo, to mi tam jenom tak najede, aby mi to ukázalo. No, jsem si se mohl trefit, ale nedojedu tam. Co to? To si žrala sopka? Hele, no, takový pomalý větí. Je, jsem koukal, co mi to dá. Perly. To bych chtěl, aby se to vždycky pauzlo, když si tam jede ta animace, a pak nestíhám na to koukat. 400 tisíc. Nemůžu si to užít. 300 tisíc. Tam se mohl přepínat. No, dobrý. Rychlý lovení. Použij C-čko, aby si chytil rybu. Co je C-čko? To nic nedělá. A teď? Nevím teda. No něco jsem chytil, ale vypadalo to, že to vůbec na nic nereaguje. Aha, něco jsem zapnul. Nestíhám to číst, koukat na to. 50 tisíc za vortex. 100 tisíc. Já bych chtěl ty písmena. No vreknutí. Nějaký potopení, tak? Potopení nějaký lodí určitě. Ještě k a bude to potopeno. Nebude. Nebude to potopeno. A teď chcípnu a už to nikdy v životě neuvidíme. A je to. Je tam vortex, sakra. Musím protočit několikrát, to už taky neprotočím, než začnou písmena. Sopka, soptí. Za 100. Teďka začnou písmena. Nezačnou a bude smrt. Čeká tam na mě nějaký pilon. No, tamhle mi bliká káčko, že už by se to vreklo. Tak launchněte to. A to káčko můžu pořád ještě vyřešit. Tam je otevřený jeden ten, jedna ta škeble s perlou. Tam učesalo vodu nebo co za 70 tisíc. Já to nevidím. Mělo pauznout. Vždycky ten míč projet animaci a pak ho pustí dál, abych viděl.
dám to dolevo, tak mám 300 tisíc za ty tady ty pytle, nebo co to je? Milion, hele. Dáme v prostředku nahoře nějaká divná díra. Teďka mám něco trefovat. Tak já jdu dolů. Já jdu úplně do smrti. Ne? Ten vrek neuvidím. Je mi to jasný. Já už jsem, no, skillshot tam mohl dát. Skillshot je asi, když poprvý odpálím balón a trefím to hned do toho vreku. No, tak už jsem to měl nabitý, dáme tu chobotnici, nebo co to bylo divnou. Teď je to zase na nule. No, nacucni se. Ne. No, aspoň jsem nahoře. Tady bych... A, zase pytle. To určitě pytle nejsou, ono to jen tak vypadá. 400 tisíc. Tam furt blikala ta červená šipka. 880. To letělo ale přímo rovně dolů. To nešlo. No, já jsem to nevreknul, sakra. To mohlo být něco hlavního. Podepisuju dokonce. CBB. Jak mám potvrdit, sakra. Startem, tak. No, kolik jsem nahrál? Máme tady nějakou tabulku. Neukážou. Asi bych musel čekat, ale já nechci čekat, já chci hrát, takže dáme tam ještě... No, aby jsme se podívali na ostatní, tak dáme další. Takže tady máme nějaký děsivý duchařský stůl. To bylo rychle děsivý teda. Bylo tak děsivý, až jsem tak rychle chcípnul, že ani nevím jak. A mají tady dvě páčky, jednu tamhle tady a jednu nalevo teďka. Jsou zase kočky na těch odpinkávatkách. Mace. Aha, ještě třikrát se trefí do té kedlubny. A bude nějaký bludiště. Nějaká díra. A skoro jsem to odpálil. No, mi to píše, k otevření něčeho musím něco udělat, já si to nemůžu přečíst. Ale takže bych to pauznul. Tak si to taky nepřečtu, ono to zmizí. Tamhle bliká nějaká flaška, tam se něco alchymí. Zap, jestli dobře čtu, tam něco svítí vpravo, z a p, jestli je to p. No. 31 tisíc, co to je? Total 500. Je to zap. A už máme Ačko z toho bludiště, ještě z e. Zase jsem to neodpálil tím levým šahátkem tady tím. Tady kočka, tamhle pavouk, napravo je pavouk, ten tam nebyl, ne, tam byly obě kočky, přece. Nebo ne. Se mi nezdá, že by se takhle měnila ta grafika. Uvidíme teď. Tak teď ještě neuvidíme. Až umřu úplně, já budu to hrát znova. Hezky, teď jsem se trefil někam do hradu. Žabí jazyk. Z. A druhá šance, jo, z. A to E už zase nedošáhnu na to. Jako minule u toho vreku. To je moje specialita. Zamklo mi to míč. Takže tam bude nějaký multibal. Možná. Hola, co se tu děje? Ten míč tam letí takhle kolem, že já ani nevím, že letí, jak je to tam zakrytý všechno. Potom vylítne a ho nestihnu odpálit.
Vůbec nepoužívám kopání do stolu, protože to nepoužívám nikdy. A teď to odpálím. No, ale nic jsem netrefil. Teď to taky odpálím. Jsem taky nic netrefil. Teď jsem něco trefil. Teď si to můžu přepínat. No, samozřejmě to propadlo tím, kde jsem to přepnul. No, a už je to pryč, takže o ničem. Už je úplně po mně. Takže teď to dám znova. Můžu to nějak rychle odmáčknout, když to nechci tady řešit. Nemůžu. Musím čekat. Ale tohle bude odmáčknout, jo. Tady ten úvod. Takhle. Abych se třeba vůbec nechtěl vracet do tady toho menu a chtěl bych rovnou spustit hru na tom samém stole další. No opravdu je tam pavouk, já jsem tam úplně na začátku viděl kočku. Stejně jako je tamhle vlevo. Je to možný. A tady není tak těžký trefit to bludiště čtyřikrát, protože to stačí jenom čtyřikrát trefit. Když to tam, co jsem byl předtím, tak tam jsem musel nejdřív dělat ty vortexy. Dvakrát. A potom teprve jsem tam... A musel jsem ji udělat za sebou. Když to tady, to můžu trefit, kdy chci. A jenom čtyřikrát. Ale goal? Ani nevím. Zamklo mi to míč. Ale tady to bludiště dám. To zapnu. Na to si věřím. Něco zapni. Něco. Tak, už máme M-A. Ne. Krucinál. Jak se kope do stolu. Ono... A? Aha, se musí držet tlačítko. Ale jiný. A pak dát do strany. A dopředu. Nebo dolů. Ne, dopředu nebo dolů to nejde. Jde kopat jenom ze stran. A tak efektně, jak se to zakývalo. Zamknu tady druhý míč a když tam šoupnu třetí, tak bude multiball určitě. A mazl. A už zbývá jenom Ečko. Takže poslední život mám stejně, takže už můžu umřít, abych to mohl dělat znova. Jsem nastartoval nějaký koště nebo co? No co o koštěti? Ale no jo, vlastně já jsem potřeboval trefit poslední písmeno, takže jsem musel umřít. Tak znova. Ale počkat, já ještě žiju? Kde jsem vzal, že po mně? Mám poslední míč. To se ale obnoví. Auto goal. Dobrý, dobře. Tak už mě konečně zapte. Znova. Chci znova. Už ani kopat do toho nemůžu. No tohle je zbytečně zdlouhavý, že mě to vykopne úplně. Já chci znova. Teď tady zase hodinu čekám, než to nakreslí menu. Proč to furt lezu pryč, tak. Takže teď neodejdu odsaď, dokud nezapnu to bludiště. To bude nějaká minihra. Auto goal. Nevím, jak je to možný, že jsem měl gůla. Takový době. Zamknutý balón. To není, nebo je, nebo co? Co to? Jo, je asi. Zamknutý druhý. Tak teď už mám jistotu, že po třetí už se tam netrefím nikdy. No, samozřejmě. Ale nevadí.
se budu do té kedlubny, nebo jak se to jmenuje ta věc. Ta dýně. Všichni z toho něco vařejí dneska. A přitom to nikdo nejí. Akorát to všichni všem rozdávají, to je podobný jako cuketa. Já už jsem zase tu hejno. Takhle by to nešlo, teď se musí líp mířit, jak mám tady s tím líp mířit, to prostě tam skočí a hotovo. No, sežer to. To je smrt, to už jsem viděl, že od zhora to letí až do smrti. Ale to půjde, tady to půjde. Já se půl hodiny, než to spustím znova. Tohle odmáčknu, tady si počkám, až to projede třikrát, nakreslí to menu, pustí mě to odstartovat, potvrdit, ještě potvrdit. Teďka konečně už můžu hrát. Tak a teď. Musím míč dát nějak do druhé strany. Doleva. A pak to odměřit vždycky, jenže on jezdí moc rychle. A navíc je na blbý straně. Tam mám už zapnutý tři flašky. Třetí bliká teda. Ne, tam nechci, já potřebuji na druhou stranu. No a sem jo, sem by to šlo. Tady mi budeš... Jak to, že mi tam nic neubarvil? On propadl nějak spodem? No jasně, to by to nešlo vybrat. Jak to, že tady není ta tečka v prostředku? To by měla být všude. Pak když to padá rovně mezi ty páčky, když s tím nejde nic dělat, tak s tím nejde nic dělat. Jsem opravil dvakrát. No konečně, jedno bludiště zapnutý. To nemám. Tady u toho je nejlepší vždycky, když jsou tam takové ty možnosti, že to odklopí nějakou páčku a zavře to tu díru do strany úplně. Pak to tam může padat a stejně to chytím. A tady to vypadá, že to není. Ještě se mi to ani jednou nepovedlo, že bych to tam nějak odklopil. Tady přece musím dát aspoň jeden ten multiball a jedno tady to bludiště. No, to byl sice divnej úhel, kudy bych to tam dostal, ale mohlo. No, druhý zamčený. Ty flašky mám taky docela, se mi daří obarvovat, sice vůbec nevím jak. Tady v prostředku té ježibaby. Ghoul. Tak hezky jsem to vracel a ono se to tam nepovedlo. No, mě to vytáhne ten balon nahoru, i když ho tam střelím pomalu. Tak tohle bylo rychlý. Už je konec nebo ještě? To je konec, no. Ne, já to chci. Já chci ten maze a ten multi... Ani nevím, jestli je to multibál. Ale chci to. A přitom to vypadá taky jednoduše, že se tam trefím, tak proč mi to nejde? Kdyby to aspoň nepadalo těma bočníma... Jak se tomu říká? Nejsou díry, jsou... Dráhy. Bočníma dráhama. Asi. No, jak nějak zní divně. Ne, a žába byla aktivní. Automaticky, jo, to není žába, to je ten ghoul. A vypadá to jak žába. Dnesky jsem to tam zamknul. Teď. Někam se to dostalo. Ne, nedostalo. Nemělo to energii. A je to háj.
Já žiju strašně málo. Nejvíce mi dařilo na tom multistole. Přitom tady to vypadá jednoduše. Tady je to koště? Jo, to je vohlý koště do zatáčky. Tady teď to vidím. Na začátku nějaký duch, ale ten nesvítí. No, já už taky nesvítím. Bonus 18 000, to je. Takový drobný. Ne, ale ghoul tam svítí, ten by mě ještě zachránil. Možná. Tam svítí nějak dlouho. Možná je zapnutý jako na pořád. Koště. Nějaký světlo jsem někde obvodem. Hele, je zase jenom druhý zamknutý míč. Já potřebuji tři. Hlavně ne do té dráhy vedle. No a druhý mace. Aha, a máme zamknutý tři. Multiball, je to tak. Jackpot. Ježiš, ani se nevidím. A jeden už mi spadnul, ale je tam ghoul. Ghoule, zachraňuj to. Sakra, já nic nevidím, No to pak nemůžu reagovat, když ono to padá z vejšky, nevím odkud, nevím kam. No, a je. A je konec. Už mám jenom jeden. Zase. A něco jsem snad udělal. Takže jednu věc už jsme viděli. Teďka ještě to... To byl ale normální multimíč. Já bych potřeboval tohle ještě jednou trefit. To je nějaká specialita. Sakra, to bylo tak rychlý, že jsem ani nestihl nic. Ani nestihl jsem vidět. No jo. A? To mi to nezabilo. Teď mě to zabilo. Bonus 800 tisíc, no tak to už je lepší. Total 6 milionů. Game over, jak to? Teď jsem to měl tak hezky připravený, už stačila jedna střela. Tak to jsem chtěl radši trefit tady to bludiště, než to. Než ten multimíč. Nechtějte, abych si tam dával lehčí obtížnosti a takový srabárny. Já to chci poctivě teďka tady to dát. Pak jít na další stůl. Který už jsme stejně viděli, ale jenom tak cvičně. Tak. Jedno bludiště. Bliká třetí flaška. Teď se nedá ani vymyslet, co s tím. Automatický ghoul. Teď už tam není automatický ani normální. Automatický je chvíli po startu a normální je, když ho tady někde zapnu. Ještě vidět kde. Nikam se netrefím. Všude vedle všechno. Nejhorší situace vždycky. Všude něco je a já se trefuju pořád někde mimo. Teď jsem se ani netrefil ke všemu. Teď jsem se trefil dobře. Tak to jo. Bonus 32 tisíc, tady to není přátelský. Poslední míč. No, to jsem čekal moc dlouho. Auto ghoul mě zachrání. Potřeboval na druhou stranu ten balón, sakra. Restartuju koště, to nechci. Ale když už to tam... Hele,
Už jsem byl na druhé straně, ale... No. To je takový problém. Mě to nasálo. No, to je něco obarvy, tak. Ještě dvě obarvovat, ale tam se moc často netrefuju, takže tam s tím nepočítám, že bych se dostal. To obarvit všechno. Ne, prostě ne. Teď jsem to odpálil blbě, to jsem viděl. To už bylo nechytatelný. Já se tam netrefím. Asi budu muset opravdu nastavit nějakou lehčí obtížnost, nebo tady budu týden. Ještě jednou to zkusím. Než budu šašit s nějakýma rychlostma a obtížnostma. Jak to, že bliká třetí flaška, když jsem úplně na začátku? Co to je za divný věci? Něco o tom bludišti, že to psalo. To musím takhle zapnout, abych mohl to bludiště řešit. Protože teďka do něj bliká ta růžová šipka. Předtím asi, že by neblikala, se mi nezdá. Koště. No, už to skoro měla sežraný. No, tak já jsem se trefil obráceně a to zapíná gůla. No, to opravdu zaplo. Takže já teďka můžu... Aha, on už je vyplej. Jak to? Já myslel, že tam bude furt. Automatický gůl. A docela dlouho tam je ten automatický teda. Jo, teď mi to tam píše, zapni bludiště, abych něco odevřel. Takže to potom nebude. Ale bude to minihra. Ale další gůl, teďka už mu nevěřím. No to nebyl. To byl ten automatický gůl tam ještě. Já myslel, že už byl ten trvalej. No, teprve jedno M a já mám poslední balón, to tam životě nedám. Zamknu balón. Multibal mi moc nepomohl teda, co tam, protože jsem nic neviděl. Že? Potřeba vidět celou tu obrazovku, nebo aspoň větší, kam ty balóny padají, abych se na to připravil. Když to padá z ničeho nic mě tady dolů, tak to nejde. Něco aktivovat, abych mohl letět na koštěti, no, jenže já si to nestihnu ani přečíst. Možná ten zap? No, to se asi nedozvím. No, takže já jdu si snížit obtížnost nebo něco, protože tohle to... A to mi nepomůže, co je tady za obtížnost, akorát ta rychlost, že jo? Co mi na to má pomoct? Když se tady podívám. Obtížnost. Nevím. Necháme si stejnou rychlost a snížím si obtížnost. Jsem teda zvědavý, co to udělá. Si nebudu mít třeba víc balónů, to je blbost, to jsem si mohl tady nastavovat jinde. Automatický ghoul mě zachránil. No a teď jsem měl balón na správném místě a teď jsem se trefil.
Jak to, že A? To je ta lehčí obtížnost, jo? Že tam nemusím se trefovat tolikrát. Alebo jednou umím. Aha. Tak to... No. Flaška taky svítí o jednu víc. Jako dobrý, no, ale to je trošku cheat. To spíš by to chtěl udělat hratelnější, abych se tam líp trefoval. A ne, aby mě to cheatovalo. Nebejt gůla, tak už nejsem. Tamhle blikají tři... To se nedá. Tři světla u toho multibalu. Nevím, co to má znamenat. No tak tohle to teda jako... Co to je? No, to jenom bliká jako, že tam můžu. No. A teď se netrefím. Tam ne. Tam už jsem byl. Potřebuji tady do lebzy. To tam nevyjelo ani. Když si nastavím pomalejší balón, tak to je sice hezký, ale to mi taky nepomůže. To mi nic nepomůže. Tomuhle pomalý balón taky nepomůže. Ale zkusím to, uvidíme. A nebo pak zkusím ještě rychlejší. A když si to dám na hard, tak jako... Mace má 4 písmena. Na normál má 4 písmena. A na hard bude co? Třeba budu se dvakrát tam trefit, aby se obarvilo jedno písmeno. A to ještě tady zkusím poladit. To bude ale nudný, že jo, když si to dám tady na pomalou rychlost. Very slow, no. To bude nuda. A vůbec k ničemu mi to nepomůže, si myslím. Tomu říkají very slow. Jako pomalejší to asi je, ale čekal jsem teda něco mnohem horšího. A možná mi to i pomůže, no, uvidíme. Tamhle jsou nějaký klíče, možná aspoň něco uvidím občas, si tady můžu prohlídnout. Tamhle ten zap, ten jsem taky nikdy nezap. Pomůže mi to do hrobu. A ještě nad tím něco bylo. Jackpot tamhle vidím, počkat, pauznu. Tady. Teď už je to zase za obrazem skoro. Tamhle nahoře jsou klíče. No to tady zase toho tolik není. Tady vlevo je C a T. Cut, jo. Nějaký cut. Automatický vůl. S tím nešlo nic dělat, ani kdyby to bylo 100x pomalejší. K čemu je tenhle ten levej odpinkávač, teď tam nemůžu nic pořádně trefit. Rozsviť kočku. Rozsviť kočku, aby si aktivoval. Jo, kát, tam ten, jo, kát, aha, jako kočka, ne jako kát, jako popravčí. Uho, no jo, tak mi nedošlo. Tak mám aktivovat kočku, abych mohl lítat na koštěti, no jenže ten kat, jak to mám asi, jo, tamhle tím pravým tlačím pinkátkem. No to bych musel mít mušku, jak, já nevím co. No, tady tím nemůžu nic trefit přece, tady tím levým pinkátkem. Možná toho zapa, abych to odpálil dřív. Bych třeba čekal, když si dám lehčí obtížnost, že se mi zavřou ty postranní cesty. Se mi bohužel nezavřou asi. No tak to máme před sebou dlouhý let's play, protože já tady budu tak dlouho, dokud netrefím to bludiště. Jo, pak to ukáže, máš bonus 50 000 a hraj dál. Taky dobrý.
Zap nechci, já chci když tak už tu kočku aspoň. Bych tady mohl lítat na koštěti. Teď jsem si na to počkal a stejně se tam netrefil. Čím se ty flašky řešejí? Mě taky zajímalo, to bylo moc brzo. Ale jedno písmeno z kočky. Máme rozsvícený. No, trošku potom kňapní, ne? No, tohle asi vyžaduje bludiště. Aha, já už to chápu. Tak ono to není tak jednoduchý. Já musím to bludiště zapnout a pak se musím trefit sem. Tady mi to píše, abych rozsvítil bludiště. Jo, do téhle díry se dá trefit. Ne, ne, tak. No, přepnul jsem to dobře. Já nemám aktivovanou kočku, nemůžu lítat na koštěti. Nemám aktivovaný bludiště, nemůžu jít do bludiště. Jediný se můžu, to mě šoupne nahoru. Což mě k ničemu... Hele, kočka, už má dvě písmena. Kočko, aktivuj kočku do prčic, tamhle ještě to chybí. Ne, do díry ne. No, tady bych mohl letět s kočkou už. Tady bych mohl do bludiště. No, tady si mohl aktivovat bludiště. Zap nevím, co dělá. To po mně ještě nechtěli. Ježíš, oni mi dali multibal. To ani... Ale možná mi to v tom chaosu zapne kočku. Nebo taky ne. A budu se furt mačkat, protože nahoře... Ale kočka tam kouká, no. A to byl Google. Google mi to sebere, teď mi to tam něco psalo. Ale to je nějaký blikající koule. Tam něco dělám. Nějaký bonus. Jsem zajistil, ani nevím. Není to ten zap. Vypadá to zapácky. Všechny flašky blikají. Alchymistický. Ale ono mi to určitě teďka v tom bonusu nezapočítalo tu. Už jsem to tam, tu bludiště. Hele, bludiště mi vliká, ono je zapnutý. Už jsem ho zapnul už tolikrát, že nevěděj, co by. No, ale tenhle už je normální balón. Že to vypadne. Tak ještě zbývá jeden ghoul. Já můžu ten jít do toho bludiště. Teď jsem zase na blbý straně, do prčic. No, sakra. Hele, druhý balón se někde od někud vzal. Co to mělo znamenat? Byl někde zaseklej nebo? No, to jsem si popravil sám. Kočka není zaplá. Ale nějaká přeplá. Ona už byla zaplá na maximum. No, do bludiště já chci. To bude určitě minihra. Tam ne, tam už je to zapnutý. Ghoul skoro zapnutý. No, bludiště. Ježiš, to je jenom extra míč jsem dostal. Já jsem čekal, že tam budu chodit v bludišti, minihru a ne jenom losování. No, ale aspoň jsem se dočkal. Ještě tu kočku teda, to mě zajímala. Jak si proletět se na koštěti. No, chybí mi co. Jestli to náhodou, tam jsou nějaký ty klíče. Si to, tak to lítání na koštěti nebyly ty rozsvícení koule, protože
jsem dělal blbost, tak to ještě bylo vysoko a já už jsem otevřel, takže jsem otevřel cestu krásně dolů, no. High score, no. Dobrý. Ksa. Ale tohle jsme teda zjistili, už jsem to hrál dost dlouho, takže dáme si jiný stůl. Já nevím, jestli si tam mám nechat tu pomalost. A lehkost, asi jo. Možná to zabralo, že jsem se dostal dál. Takže zkusíme tenhle ten divoký západ, který jsem hrál jenom jako bonus. Tady snad bude toho vidět víc. Ještě jsem měl šerifskou hvězdu, takže v pohodě. Teď už to v pohodě není. Tak. Tak to bylo rychlý. No, tam vidím odměnu vypsanou na mě, nebo na někoho, která už je napůl zaplá, protože... A to je tohleto? Protože hraju na lehkou obtížnost. Tam jsem mohl do rody, jenže jsem se tam netrefil ani jednou. Halo, banka, 300 tisíc. Balet. Ve smyslu jako náboj. Ne, jako tancování. Co tohle? Oni tam pádlují za milion. Jsem odpádloval za milion. To jde? To je nějaký štědrý tady. Zase balet. Já se tam netrefím. To je vězení TNT. Takových věcí tady, no, to už bylo vidět, že to míří tím blbým úhlem, že se s tím nedá nic dělat. A ještě mě zajímalo, proč tamhle vlevo a vpravo v těch dráhách, kam nechci, aby to padalo, je to XB zelený zhasnutý. Jako když už to tam vyjede, tak mi to dá ještě bonus. No, skoro do rody, já jsem se trefil. A zatím jsem měl jednu minihru lovení ryb. To je ubohý. Banka za 300. To nešlo. Ale nestratil jsem život. Rodeo. 10 tisíc, jo, jenom za takový složitý akce. No, blackjack. Skoro jsem měl blackjacka. Aspoň si tady něco prohlídnu v této rychlosti. Co se tam má asi tak zapínat a proč a tak. Už se zase houpu na šibenici. To jsem jako dohrál už zase, jo. Ježiši. No je to nějaký přísný, ale někdy se držím. Takovou dobu docela. No a někdy prostě pif paf a je po mně. Akorát teda, že je to stylizovaný do nějaký, tady třeba na tom plakátu v prostředku, že taková, co to je, nějaká krysa divná. Že to není o lidech, ale o nějakých takových divnokrysách. Mě tam moc nesedí. Ale rodeo už jsem viděl, to bylo nic. Asi těch různých miniher moc tady nebude teda. Nebo se musí nějak složitě zapínat a ty ryby jsem zapnul nějak náhodou. Ještě ten blackjack bych chtěl. Zase tomu otevřu prázdnou cestu. Tak, audio. No, ten blackjack bude asi horší teda trefit. A navíc já tamhle asi musím si ty karty zapnout. Tam mám dvě otevřený. Teď jsem je zapnul všechny. Půl milionu. Mám zapnutý všechny karty, takže teď chci blackjack. Ne, teď budu mít smrt.
To je docela podstatná věc, ta páčka, která mi zavírá tady ty postranní věci, když to tam takhle často padá. Ono to tady asi není. Co to je za stůl? Tady všechno lítá doprostřed. No, co s tím mám dělat? To jsem si teda moc nezahrál. A toto mám na nejlehčí a na nejpomalejší. Zkusíme, schválně si to dát na nejtěžší. Dáme si. Na jeden balón, ne. Dáme si maximum balónů. Obtížnost na nejtěžší a psychorychlost. Třeba teď mi to půjde. No. Konečně, pořádná rychlost. Už mám 400 tisíc, no, takhle se to dělá. Vypadá jako rodeo. Spadlo mi to vedle. Zase rodeo. Přitom jsem se tam nemohl za boha trefit. Je prostě dělaný na pořádnou rychlost. Tak, a rychle jsem se jí oběsil. No ale, aspoň mám milion. Chudé, jsi tady s tím patlát a pak nemít nic. Taky dobrý. Rodeo už po třetí. Předtím jsem se sem snažil trefovat. Služí tě. A je po mně. Třetí míč. Zase rodeo. No, tam byla taková hezká cestička. Něco se tam dělo. Teď už to vůbec nemůžu stíhat, co se děje nahoře na té obrazovce. Ten blackjack bych chtěl trefit, jenže... Jak? Musím tady ze spoda zprava divně nahoru. Čtvrtý míč. Rodeo, to je už klasika. Banka za 300. To je docela taková štědrá, bych řekl. Na rozdíl od toho rodea. Hele, blackjack. No tak nic, žádná minihra. Něco mi to napsalo, ale nestihl jsem to. Možná mi to řeklo, co bych si mohl tak jako odvodit, že mám právě mít zapnutý tamhle ty všechny karty. Nalevo. No. A kde se tamhle rozsvítí ty rewards prostředku, to taky nevím. Poslední balón. Banka za 300, ta se mi líbí asi nejvíc. Ještě za víc vlastně, no to tam dribuje. Hele, vězení. Jo, on uplaval z vězení na vodu, proto tam pádloval. No, já jsem dopádloval taky, jo. No. 7 milionů. No, řekl bych to asi takhle. Moc mi to tady nepomůže, ale to psychorychlost bych si teda představoval trošku rychlejší ještě. Dám si to na pomalý, na lehký a dám si to na 5. A teďka si dám tady ten multi. Tak. A uvidíme, co se stane.
Ještě ty ryby bych si chtěl dát potom. Sakra, tady jediný se to natahuje, tady to vystřelování. U těch ostatních to vystřelí okamžitě, jenom zmáčku. Tady to je takový pěkný stůl. Ale škoda, že vlastně nemá vlastní funkcionality pořádný. On je takový rozcestník do těch ostatních jenom. Skoro teda. Ne úplně. Má tady samozřejmě něco. Ale vlevo mi svítí to XB v T. Asi to přepínám. Nesmím na to tornádo. Nesmím na to zapomenout. Když mi tam poletí míč, což teda zapomenu stejně, ale jedu do nějaký lebky. Tornádo, psycho se mi zapíná. Zase tornádo. To ch se mi měl zapnout na jednou, to je jedno písmeno. Se mi zaplo jenom co. A hele, skořápky. To je vlastně druhá minihra. Dvě minihry jsem zatím odehrál. Skořápky, jenže jsem neuměl potvrdit prostředek. A ty chytání ryb, tam jsem vůbec nevěděl, jestli to chytám nebo nechytám, nebo co se děje. To nějak nechtělo poznat, nebylo poznat, jestli to reaguje nebo ne na ty moje, na to moje mačkání. $200,000 za projetí takový jednoduchý tohodle. A za tornádo to bylo kolik 10. To je nějaký nevyvážený, bych řekl. Big Top Light mám trefit nějaký. Tamhle Big Top, aha, do tornáda se trefit. No to bych rád. Jenže jak to udělat? Třeba teď? Takhle. No tak ono mi to radí, ať se tam trefím. A když se tam trefím, tak nic. Co je? Ježíš se mění. No a jsem tady. A jsem v háji. Ale možná, že když tady umřu, tak mi to třeba nesebere míč? To jsem si nevšiml. Že mě to jenom vrátí do toho původního můj... Když to je asi blbost. Multistolu. Tady musím zase zapínat kočku. No to bych vlastně chtěl, že jo, to jsem ještě nevyzkoušel. No, by se stejně stalo to samé, co se stalo předtím, že jsem měl ty chlupatý míče. No, svítící. No. Rozsvít kočku, jo. No, si jim to řekne. Svítí jenom co? U kočky. Tam nedošáhnu. No, teď jsem to odpálil a trefil jsem se mezi dvě dráhy. Mohl jsem se trefit doleva nebo doprava, se trefím doprostřed a nic. No, aktivace gůla, to jsem taky nikdy ještě neaktivoval. Aspoň jsem to neviděl teda. Nebo aspoň tímhle způsobem, kde se... Vlastně to, co mám rozsvícený, tam mi to vleze. Tím způsobem, že mám rozsvítit všechny jeho písmena. Nasálo ho to? Nenasálo. Tady to nenasává. Tak. A teďka trefit kočku. Ne, úplně mimo. Vůbec do té kočky neleze, to je hrozný. No, zase jsem se trefil mimo, mezi ty dvě dráhy. Tam, kdyby byla uprostřed, tak už jsem se tam dvakrát trefil. Teď jsem se trefil přímo tady do toho zapu a stejně vedle. Asi do Z, který už svítí. Kočka, nic, zap, nic a doprostřed, krásně. To, kdybych ale neodvíral, nechal to, tak bych to vybral. Míč 2. Hele, on se z toho opravdu asi vrátil.
že by se to mělo hrát takhle, protože to by bylo potom jednodušší, že jo, tady se snažit o to, abych se dostal do nějakého jiného stolu. A tam, když potom prohraju, tak se jenom vrátím sem. A hele, minihra. Takže. Levo. Tak rychle, jo. Ačko. Tak já nevím, jak to mám vybrat. Vždyť jsem dával to vlevo. A nic to nedělalo. Pak zmáčknu vpravo. A vpravo to zmáčknu. Možná jsem měl zmáčknout. Možná to reaguje jenom na tlačítka, ne? Je. Protože tady se vlastně, jo, používá se tlačítko jiný ještě. To na to kopání. Tak já jsem čekal, že doleva bude to, čím tady odpinkávám doleva. A ono to bylo nějak jinak, sakra. Ono to bylo tlačítkem. No a teďka už to nikdy nezapnu, takže už to taky nevím, kolik milionů by mi to dalo. Jsem to neodpálil. Ale něco jsem zapnul. Něco tam pobouchalo za 8. Za 8 milionů. Viděl jsem dobře. Měsíc. Já se můžu dostat na měsíc. To chci. Ještě jednou. Nebo aspoň dva lepky, no. Banku musím nějakou trefit. Abych tam mohl do lepky. Ale zase jsem to tady zapnul. Ne, já to cítil v kostech. Balón 3. Třetí balón. Takže uvidíme, jestli náhodou. Dej ho znova. Když náhodou se dostanu do jiného, tak si pamatuju, že balón 3. A pak když se dostanu zpátky, protože já jsem podle mě neumřel tím balónem. On vypadl zase z toho stanu, když jsem se vrátil z toho jiného stolu. Extra ball. Aha, to XB je extra ball. Takže když to je rozsvícený a ono to odjede tam tím, tou dráhou blbou, tak mi to dá, tak sice umřu, ale dostanu novej míč. No, tak teďka už jenom se dostávat do těch dalších těch stolů. A tenhle ten pomalej míč zase úplně zábavný není, že jo? Než to trvá, než to někam dojede. Ten normální byl asi v pohodě. No, tady není rozsvícená poslední ryba, tady nejsou rozsvícený dva duchové. No, jenže ještě vědět, kde se to rozsvící. Tamhle něco bliká. Tamhle to bliká do toho, do kovbojárny. No, jsem tam. Takhle to má fungovat. Řeknu a jsem tam. Ale blackjack. Všechny karty, něco o kartách to psalo, že všechny karty mám asi zapnout. Přesně jak jsem si myslel. To ne. Radši jsem domačkal. Ale ještě byla zaplá hvězda, takže dobrý. No, zapnu všechny hvězdy, všechny karty. Tak takovým blbým místě. Jednu jsem zapnul teďka. Všechny zapnout a pak tam skočit. No to se mi v životě nemůže podařit. Ale mám tady rozsvícený extra ball, takže to bych mohl využít, až budu padat. Tam, kam nechci. Ale to by muselo být stranou, a ne prostředkem. A teďka z toho vypadnu. A mám furt míč 3. A jo, takže jsem nestratil, že jo? Takže dobrý. No tím pádem je jednodušší hrát teda za tenhle multistůl. Protože když se tam dostanu, tak ta prohra vlastně mi nežere míč. A kdežto, když hraju samostatný ten stůl, tak tam prohra mi žere vždycky míč. Jak zapnu ty ryby? Jsem něco zapnul, dostal za to prachy. Bliká něco, no to bylo chytrý. $18 milionů. Míč 4. To i kdybych hrál na ty 3 míče,
Ale to se hrajou na lehčí. No. No, ryba. Ten rybí jsem hrál nejmíň. Jestli se do něj nedostanu, tak se ho budu muset ještě extra samostatně vzít. No, zrovna to zhaslo. Tady to v prostředku, co by mi zachránilo život. 19 milionů. Já těch 20 nenahraju. To je mi jasný už teď. Je to jasný, já to vím. Dole bzy. To je ten. Duchařský vlak. V Lepce. A tam nedojede do Lepky. Ale ji nemám. Vždycky mi to tam napíše, co mám udělat, abych se tam dostal, jenže není často číst ani na tuhle pomalou rychlost. Tak mi to už ani radši nic nepíše. To už jako podruhý do toho stolu nemůžu, nebo co? Ale asi jo, jenom mi to neříká. Ne. A nemám těch 20 mega, že ne? No, asi mám. 23. No, tak jsem se splet, no. Já si dám rychlejší míč, tohle je hrozný. Odmáčkneme intro. Options. Rychlost dáme normální. Tak. Ostatní si nechám takhle. Ještě jednou dám ten normální, nebo normální, tenhle ten multistůl a potom bych mohl dát ten rybí, kdybych se do něj nedostal. Jo, takže tady mi to psalo, abych se dostal do toho, do duchařského, tak musím do vlaku duchů. To je sem. Takže to už vím. Když půjdu sem, zapnu si tím možnost. Nebo rozsvítím si jednoho ducha. Až rozsvítím všechny duchy, můžu jít do duchů. No dobře, ale co ryby? Počkat. Teď jsem zapnul ryby. Už jsou tam dvě? Tady tou velkou oklikou. A tady ty náboje, ty nevím. To je taky nějaký takovýhle okružní výlet. Nebo tornádo. Hele. Skořápky. Já chci skořápky, já už vím, jak to potvrdit. Tlačítkama, ne šipkou. No, mi to poradí asi jenom jednou, co mám dělat, když se trefím do toho a nemám to ještě aktivovaný. Big Fish Light nahoře někde mám trefit, abych zapnul ryby, jo, cože. No to je asi to zelený, dáme to vlevo, ta velká dráha. No, teďka už mi to neradí, ono to radí jenom jedno. Hele. Vlevo. Právo, vlevo. Takže teď. Já mám ty tlačítka jak přehozený. Do prčic, takže čtvereček je v prostředku. Protože ten gamepad na tom Mega Drive má ty tlačítka asi v řadě vedle sebe ABC, že jo? A tady mám PlayStationový a zmáčknu jsem čtvereček, jakože ten vlevo. Takže něco jiného než čtvereček, takže buď musím. Kolečko bylo vpravo, čtvereček byl uprostřed, takže asi křížek. No, takže teď už se tam už rozhodně nedostanu, ale i když tady ty skořápky jdou docela často. Tohle taky jde docela často, to umím nejlíp. No, teď mě to úplně rozhodilo, já jsem tady něco plánoval. No, ty ryby, něco rozsvítit, jo, ale to je podle mě ty ryby. Proč ty duchové tam takhle blikají sem tam, to jako, že už tam můžu jet. To ne, ne. Tohle to jsou podle mě ryby. Ne. Jsou duchové. Ne. No tak to nebylo ani jedno.
Jo, tak můžu do duchu, jasně, když to bliká. A mě tady ruší, já jsem na to přicházel, mě pošlou do duchu. A tady mám vlastně zadarmo, tady můžu klidně prohrát, protože nepřijdu o život. Mám bol 2. Ghoul mě zachránil ještě. A to, že ten ghoul tam ještě svítí, když mě zachránil. Ještě tam bliká. No, nemám odemčený mace. Stejně, jak se, jestli to teda říkám dobře, mace, maze. Jak se ty Američani v tom vyznají, když si vemou v RPGčku namlácení takovou tu blbou zbraň. Takový to, že to nemá ostří, nemá to nic, ani to není kladivo a říkají tomu mace-ka, mace. A pak je tam bludiště a tomu říkají taky mace, ale obojí se píše úplně jinak. Jedno se píše mace a druhý se píše maze. Tohleto, co jsem teďka hodil, jsem myslel, že odemyká ryby, a ono ne. Tak tohle možná odemyká ty... Tohle. Kovboje. A ryby možná odemyká něco úplně jiného. Něco nahoře mi to říkalo, že mám... Tohle ne, tohle odemyká duchy. Tam jak to bliká. Tohle pravou páčkou se tam mám asi trefit a to bude odemykat ryby něco. Ne! Ne, tak jo, no. No, jak to vypadá? Kolik mám total? No pro toho 10 milionů. Třetí balón. Ani furt divoce něco bliká nahoře, že já se tam nemůžu dostat, tady se tam dostanu, tak se tam stejně netrefím. Takhle, tohle jsem myslel, že může odemykat ryby, takže to taky ne. Že opravdu to bude tam, jak to svítí. Na tu pravou páčku, to je teda těžký odemknout ryby. Jestli je to ono teda. Tohle podle mě odemyká kovboje, ale taky ne. No tak já nevím, co odemyká co. Duchové jsou zamčený. Duchy vím, akorát co odemyká, že jo, to odemyká lepka. Duchařský vlak. No, se tam netrefím nahoru ani, abych se tam aspoň podíval na něco. Se to tam budu muset pauznout a prohlídnout. Takže to se asi nestane, jak tak koukám. To bych chtěl moc. Tam, jak to teď, jak to tam letělo, tak tam to blikalo. Jenže se tam musí trefit ze strany. Počkat. No, tak nic nevidím. Tornádo. Tornádo bude odemykat jedno z toho. Tamhle vidím tuleně, nebo co to je. Ale tento nevodemyká. Tamhle jsou duchové, to je jasný. Tam mi ukazuje i ta šipka s tím duchem, růžová. Na to tornádo mi to ukazuje, tak nějaká modrá šipka s nějakým, nevím co, jako sluníčko to vypadá. Ale nesvítí. Tak já nevím. Tohle umím. Čekaj, možná bych to neměl vystřelovat úplně na plný pecky. A taky trochu s tím taktizovat. Tamhle teďka svítí ta růžová šipka doleva nahoru, jak jsem si myslel, že to odemyká. No už si nemusím nic myslet. Mám ještě nějaký život. Poslední. Já jsem chtěl taktizovat. Jo, takhle jsem to chtěl hodit sem právě. Nenatáhnout to úplně nejvíc, abych to tady obarvil. Tak. Pěkně, 3 jsem obarvil.
Do prči, smok jsem, škoda, 4. Taký ráj, tak hezky, krát 2. O, to jsem si tam nabakroval. Takže mám násobič, ohoho. Ale dole svítí krát 2? Ne. To se mi snad zdá. Jo, ten bonus jenom. Super, no. Takže mi znásobili nějakých 25 tisíc nebo kolik. To jsem na tom viděl, opravdu, že jo. Kdybych měl nahránout třeba 5 milionů, tak budu mít 10 a takhle mám 50 tisíc. Co jsem tady vymýšlel? Já jsem chtěl dát ryby, ale ještě jednou si dám tenhle multi. Ten je zajímavý. Takže co tady vidíme? Ryby jsou zapnutý na dvojce. Takže všechno stačí zapnout jenom jednou, jo. Zase jsem to natáhl blbě. No, tam blikala ta skvrna, extra ball. A freeride. Takže já mám 6 míčů teďka, nebo co? Zase jsem to natáhl blbě. A tu zase svítí to right again. Já se v tom nějak nevyznám. Tak teď to něco udělalo, dalo mi to 200 tisíc. Duchy to nezaplo. Nic to nezaplo. Jsem si zase zapnul tady ty skořápky chci. To někde nahoře se to zapínalo. Teď už bych je vyhrál. No, jsem měl skoro zaplý duchy. Tam nedojelo. Nějakou galerii mám trefovat, nebo co mi psali ty kovbojové. Tak, aspoň něco jsem obarvil. Tohle jenom za 200 tisíc, to je úplně k ničemu, nic to nedělá. Já bych potřeboval nahoře tamhle, nejlíp to nějak v oběd. Tady je blbý to, já nevím, jestli je to teda naschvál takhle vymyšlený. Že já prostě takhle se sem trefím, zleva. Nebo zprava teda. Zprava se trefím nahoru, doleva. A ono mi to spadne zase na tu pravou páčku. Takže já se tam vlastně nemůžu pořádně přehodit na druhou stranu, když potřebuju. Ale přehodit to dolů to umím. To jde vždycky. Bylo lepší, kdybych tady odsáď to odpálil doleva nahoru a přijelo mi to. No počkej. No mi to přijede, jsem tam tak zase moc. Na tu samou páčku mi to přijede, no takže si vůbec nepomůžu. No jo, ono to tak bývá často. Krásně připravil a k ničemu. To tam nedojede, ani by to nic neudělalo. Se tady mrcasím furt dole, tady vůbec nejde nic zapnout. A nahoru, no, maximálně se trefím, dostanu. No. No, tam bych chtěl, třeba. Bylo zajímavý. Dostanu už po druhý. Do dalšího stanu. Dostanu po třetí. No konečně, hele. Lepka zapíná i tady to losování. No a teď nevím, kde to je. Myslím, že v prostředku, ale nějak se mi zamotaly oči. Prostředek byl čtvereček. Oh. Co mi to dá? Extra míč, míčový světlo. Jo, to je to vlevo nebo vpravo, aha. Já jsem se prováhal tady to odpálení ze strany. Extra míčový světlo, no to mě jenom k tomu, že když budu umírat, tak neumřu, když náhodou se to tam trefí.
to dobrý, ale bych se potřeboval dostat míčem nahoru a odpálit to do strany. No. Ale co pak to jde? No, jsem zase na druhé straně, kde jsem nechtěl bejt. Nebo ty by aspoň po čtvrtý dostanu. Sem jsem se trefil a vylítlo to, abych mohl tou postranní páčkou do toho zasáhnout, když už mi to letí na tu samou. Ale nemůžu, ono to naschvál jede nějak horem, tou dráhou, kam jsem to šel. Do duchů, jo. Jsem se ani nevšim. No, kočku tady chci zapnout. Já chci lítat na koštěti. No, C-čko jsem zapnul, aspoň část kočky. No, už bych letěl, no. Bohužel nemám nastartovanou kočku a bez ní to neletí. To už jsem myslel, že je po mně. Ghoul startuje. Ještě si chvíli počká, nemám mace. No, nemám smrt vlastně, jenom se vracím. No, tak jsem zase tady. Duchy jsem nějakým způsobem zapnul. Jo, to jsem zapnul těma skořápkama. Jasný. Takhle. Teď jsem něco trefil. Měsíc. Ne, škoda. Jo, dobrý, krát dva. No, tam byly ty zapínání. To modrý, to tornádo je zapínání zaručeně těch ryb. I když tornádo, to by taky pasovalo do těch pistolníků. Ne. Krábla, no. Total bonus. Míč 3. Já jsem to natáhl moc. A už to nemůžu sundat. Tady to jde mimo, tady to máchátko vpravo. To šlo vždycky, teď jsem to mohl trefovat, aby to bylo paráda. On je to naschvál vedený horem. Ne, to je sakra. V duchách. Nebo v duších. Projede to všechno kolem dokola, ale abych mohl jít do tornáda, to ne. No, nevím, jak to připravit tak, abych to mohl odpinknout do tornáda. Vždycky odjede někam jinam, vůbec nemám šanci, no a tady tím se tam nedostanu. Tak já nevím. No, tak tohle to řeší. Jestli 44 tisíce v nádhlenu, ne? Málo chci natáhnout? To bylo moc málo. Mohlo stačit. No, skoro. Hele, jak to? Já myslím, že to pojede zpátky. No, tady jsem byl milionkrát. Tohle jsem neměl mít otevřený. Kdybych to měl takhle, tak žiju. Zase málo. Jo, teď se zase tady otevře. Teď jsem to mohl trefit, že to je moc rychlý zase. Skořápky dva nastartovaný. Ještě jedny. Tamhle zapínám furt nějaký čudlíky a nevím k čemu. A nedozvím se to už. No, takže. Tady je nejtěžší. Nějaký ty části mi přijdou hrozně těžký. Teda. Jako třeba tady zapnout
Zapnout ty duchy jde. Sice často se tam netrefuju, ale jako jde to. Zapnout kovboje, to vůbec ani nevím kde. A zapnout vodu, to si myslím, že vím kde, ale netrefil jsem se tam. Tam se nedá ten balón pořádně dostat. Takže já bych si dal teďka tady tu vodu, abych se na ní ještě podíval, jak to vypadá. Jsem jenom tak rychle projel předtím. Jo, to je to vrekování tady, no, jenže to zase, když to vyvrekuju. Je vždycky ta hlavní věc nějaká. Tady je ten vrek. To znamená nějaký potopený vrak. U těch... Co to děje? Mě to zachránilo. U těch kovbojů je zase odměna vypsaná na někoho. U těch dalších teďka nevím, co je. No teďka bych to mohl vreknout, protože to mám na lehkou obtížnost. Předtím mi už chybělo jenom jedno vreknutí. Hele. 7 milionů, cože? A nebo jedna? To byla sedmička nebo jednička? Hele. Jo, takže když zmáčknu... Chytám čtvereček, když zmáčknu. Chytám malý, velký, všechny. Teďka jsem věděl, co dělám. A když to zmáčknu, tak to vždycky zablikalo. Ježišmarja, nedržím se volantu. A tohle je celkem fajn stůl. Takhle na první pohled, protože má ty páčky ještě nahoře. No jsem ho pochválil a takhle to dopadlo. No je počkej, já mám vrekování na nule. Nechcete mi doufám říct, že to vrekování mi tady zapne tady to, ten rybolov. No, tak mi to jde krásně, takhle ještě dvakrát. Nemusím tady spekulovat nad tím, co to vlastně dělá. A kdybych to viděl. No, ty pinkátka dávají 500 000 hned. No a je to. A je vymalováno. A už mi nastavili vrek. A nebo to je to, co jsem si nahrál. Jsem byl totiž dobrý. No teďka úplně blbě. 700 000. Párkrát to tam zadribluje a 700 000. 730, aha, se to načítá. A sečte se to asi, nebo započítáš na konci. Ježíš, sopka tady soptí. Háže s celým stolem. Milion. Nadriblováno. No a je to háj. A zase jsem za to nemohl. Já to chci vreknout. Ono to stejně asi nic neudělá, ale... A ten měsíc by mě zajímal v tamto minulém stole. Jak jsem tam mohl zapínat, jenže to jsem zapnul dvakrát za celou dobu, co jsem to tady hrál. To vůbec není šance. Vedle nějakou náhodou. No, vortex. A už se to nepodařilo. No, kdyby to aspoň nasávalo trošku. Jako u těch duchů, tam něco nasávalo. Už jsem viděl, že to bude špatný, ale podívu jsem to vybral. Něco jsem zapnul. Sopka soptí, až mě to usoptilo k smrti, no. 72 000. Co to je? Jaký lucky ball, nebo co jsem to tam zahlíd?
Jo, s tím bych souhlasil. Skillshot za 2 miliony. Takhle blbě. Tohle ještě blbější, ale nestrácím. Já mám poslední balón, který asi neměl dělat úplný blbosti, jako třeba tuhle. Dobrý, no. 17 milionů. Dám si to ještě jednou, tady mám šanci na to, že bych dal ten... tento vrknutí, ale ono možná zase, když je ten balon rychlejší, tak se možná něco trefuje líp. Správný okamžik, tady mám zase víc, jak je to pomalý, tak mám víc šancí to odpálit jinam. Takže když je to rychlejší, tak moc... No ale má to bude na stejno, ale možná ne. Co to mělo být? Tak. Ještě jednou. To je takový problém. Je takový problém, já jsem se tam trefil, ale to tam nedojelo. Hele, vrek. Jsem to dal. 7 milionů, cože? No to je asi hodnota toho pokladu. Jo, já se zase k němu potápím. A to je to vreknutí, jo. To ne. 400 tisíc. No, už jsem odevřel dvě perly. Takže já teď dělám něco jiného. 2 miliony. 60 tisíc. Sopka, to je dobrý, ale... A hezky mě to zabilo. Tak ten vrek, tak to jsem dělal už i předtím, ne? Když jsem se tam potápil takhle k tomu. Akorát jsem nevěděl, že... A to je blbost, když jsem ten vrek nemohl udělat, když jsem se tam o tom snažil jako blázen. Tak já tomu nerozumím. Ale tady mám odevřený ty... On se mi to vrátí. Odevřený ty dvě perly. No. Ježíš, tak se mi to vrátí druhým směrem, no. Tak teď už tady snad zůstanu. No. Ne, nemá to sílu. No, tak, teď něco. Něco se tam děje, nemůžu na to koukat. A zase mě to hodilo dolů, no ale ne. Ne, teď jsem do toho chtěl kopnout. Jak 70? Vždyť mi to šlo jako blázen. No to bylo vlastně předtím. Tady není prostě čistá cesta, kudy se dostat nahoru. Dolu. Tam se dostanu krásně. Tam cesta je. Kdyby tam byl ten nájezd, tam jsou dvě cesty vpravo nahoru. Kdyby tam byla jedna. A trošku jako takový trichtýř, aby se tam dalo trefit. A nebylo dobře, kdyby tam byly dvě, ale roztrichtýřovaný. No tady do té navíc ani pořádně trefovat nepotřebuju. Spíš do té druhé. No. Láva. No tam já to asi vždycky zapnu tu lávu a proto ono to soptí potom. Nebo to soptí automaticky, ale jenom když je tam láva, tak to něco dělá. Ono se nahoře. Odevřeme další perly. To nevím, vypadá to jako pytle, že odvírám za 300 tisíc. No a jsem zase dole. Ale moc jako pytle bych neřekl, že to budou. No. Utopeno. 79 tisíc. Co to je za almužny? Teď jsem se trefil tam, kam jsem chtěl. A už jsem zase dole. Jsem z toho byl tak nadšený, že jsem úplně zapomněl odpalovat míčky.
sopka. No, asi to bude tím. Láva je zase vynulovaná. Tamhle to je co vlevo? VN vents, nějaký ventilace. Asi. Tohle byl nebezpečný míč, už jsem myslel, že je po mně. No, jsem zapnul nějaký ventilace, to než, no možná, no spíš nešlo. 80 tisíc. A to je nějaký bonus jenom. Já nahrávám víc. Mám skoro 7 milionů. Skillshot. Za 2 miliony. Vlastně, co mi přičítá hned, ty 2 miliony, ale potom na konci jenom nějaký bonus ještě. Tak to mě nemusí vadit, že ten bonus je malej. Protože cestou tady naberu hromady. Jackpot. Do sopky. Tady svítí jackpot. Co tady všechno je? Light wreck. Zobrazit nebo rozsvítit wrecka. Multiplay, X-ball, get wet, to nevím. To asi to potápění. A jackpot teďka bliká. To bych se musel trefit do té sopky asi ze spoda. Teď jsem tamhle trefil. Tady zapnul ty tři na straně. Co to je? Ray, nějaký paprsek. Už je zaplý zase jenom prostředek. No, do sopky jsem se trefil málokrát, až to ještě odevřu, aby tam krásně zalítnul. No jo, no. Tak do sopky už se nepodívám. 10 milionů. No. No, ale skořápky jsem dal aspoň. Bylo to vůbec tady v tom. A ještě si dám multiball, teda multitable. To je zajímavé, já si tady vyberu. Ono to začne blikat a ještě to můžu jít zase změnit na něco jiného a přestane to blikat. Takže musím dvakrát si tady vybrat, aby se to potvrdilo opravdu. Takže trošku to odpálím. Tak se mi to líbí. To jsem udělal na schvál, jo, si řekněme, abych to mohl tam dostat ještě jednou takhle. A ono mi to nevyšlo. A teď jsem trefil tornádo. A vidím, že jsem nezapnul ani jednu věc. Že nevím, jestli tam u toho tornáda blikala ta kaňka. Tak to teda nevím, opravdu. Ale ono by to šlo zjistit, kdybych si pauznul ten emulátor, protože ten by mi neschoval ty písmena nahoře, co mi to píše. Jak to, že málo zase, sakra. Abych mohl ztratit míč. A ono by mě to poslalo znova. A radši to dělat nebudu. Tak jsem to udělal, i když jsem nechtěl. A teďka to udělám dobře. Což by se dalo tak jako zase blbě. Trošku zneužít, že jo? Tady jsou ty skořápky. Že bych to odpálil míň, abych si tam obarvoval ty písmena. Nechal to propadnout. A díky tomu to odpálil znova míň a obarvil si další písmena. Takže na jeden míč bych to odpálil dvakrát. A to bych měl pak krát dva, ten bonus, to je o ničem, když ho ani neumím nahrát. No, tady to projede dokola, vůbec se to tam nezastaví. K ničemu. Potřebuji dolepky. Tohle nebylo dobrý, ale vybral jsem to. Dostanu extra ball. Jak to? Teď to bylo skoro dobrý. Já se bojím, že
to bude úplně natažený na nejvíc, tak já nevím, jak víc. No, to už zase moc, to je strašně citlivý. Já se tam netrefím do toho. Do toho tornáda s tou kaňkou. Konečně. Tornádo s kaňkou, trefeno. No. No a nic to nebude miká, tak já nevím, co je ta kaňka. Tamhle splash. Taký ryby? Tohle je kaňka. To vystřelilo někam. Aha. Shooting gallery. Musím trefit, abych si odemknul kovboje. Dobře. Shooting gallery. Nebudou to náhodou ty šipky tam nahoře? To, co pořád obarvuju tady, to vpravo s tou podkovou. To bude ono. To vypadá jako terče. Měsíc. Ten měsíc mě tam láká nejvíc. No zase jsem, to jede tak rychle a ta pacinka je tam tak malá. Ještě mu odevřu. Total bonus skoro milion, no. To bylo málo, to bylo blbě. No tak znova. To bylo málo. No a teďka jako to je v pohodě. Netrefil jsem se tam. Super, no. Poslední míč. Tohle bylo moc. Nebylo. Teďka jsem na to pamatoval, ale bylo mi to k ničemu. Tisíc a po třetí už mi to nevyšlo, sakra, tak to aspoň si můžu obarvovat znovu ještě. To tam nedojde, a dojde. No, ještě jeden by to chtělo. Tak dobrý, krát dva. Sakra, co blbnete, zpomalte trošku. A to mám tamhle. Tamhle vidím krát dva a ještě asi čtyři další se můžou rozsvítit. Takže krát čtyři, osm. Nebo po kolika, ne, to není násobky. To je pomíň. Asi, teda aspoň tady. Ale tady jich tolik není, tady jsou jenom tři. Jsou jiný násobiče zase. Teď jsem něco... Venty. Ventilaci. Jsem aktivoval. Ono mi to dalo míč. Já jsem z toho vyrazil. Jinak on tam skákal sem tam furt. No to mi moc nepomůže tady ty multibaly. $730,000. Doufám, že to pak dostanu, nebo jestli si to musím někde vyzvednout, tak to bude blbý. No, teď trefím tu sopku, no, když nechci. A už zase plavu pro poklad. No. Nedojelo. Nedojelo to tam. Nemělo to sílu. Ale trefil jsem to. Střely do huby mám. Verlibu, nebo velrybu. Asi velrybu. Ne, nakopat. No prčejc. No zrovna mi to tak šlo. Tady to mám krát dva a jde to až krát nevím kolik. Se musím podívat. Krát šest. Krát tři, čtyři, pět, šest. A, takže žádný násobky. Jsem myslel, že je to hodnější. Já se potřebuji dostat teďka do smrti. Ano. Chtěl jsem se dostat do lepky, no, abych si aktivoval duchy. Krát dva, milion skoro. Bonus milion. 12 milionů celkem.
Nic moc. Game over. Tak já myslím, že by to stačilo. Když jsem to spustil poprvé, tak mi to připomnělo hnedka hru na Amize. A to Slam Tilt. Ten má sice ještě lepší grafiku a má líp vyřešený multibal, že když je tam víc těch balónů, tak to zmenší ten obraz. Takže vidím všechno. A to se dá hrát líp, než takhle, když někde to tam letí a nevím vůbec kam. No ale má to krásnou grafiku. Pěkně propracovaný ty stoly. I když ten nějaký ten stůl hraju díl, tak tam trošku se mi zdá, že nacházím nějaký nedokonalosti, jakože ten míč, buď furt ho nemůžu nikam trefit, jsou tam třeba dvě cesty a furt se to trefuje mezi někam a nějak to nejde. Ale to by šlo vychytat. Rukama. Možná. Nejspíš, si myslím. Ale že já potřebuji třeba se trefovat druhou páčkou na druhou stranu a teď mám ten míč na té jedné a když to furt takhle střílím dokola, tak furt to střílím dokola a furt to mám na té jedné páčce. Takže a ještě když já to potřebuji tou boční, co je nahoře samotná. Ale co to tady máme? Demo jo. Demo čeho? Co to je za hru? Nějaká minihra ještě jo, kterou jsem ani neobjevil. A myslím, že ty minihry budou jenom nahoře. No takže když mám tu jednu páčku a potřebuji s ní odpinknout to někam, tak potřebuji ten míč tam dostat. No jenže já když ho tam dostanu, tak ono to naschvál objede horem a vůbec se k té páčce nedostanu. No. Takže je to takový, nevím, musel bych to hrát díl, abych zjistil, jestli tam jsou nějaký způsoby, jak to udělat, aby to šlo dobře. Ale jinak je to docela propracovaný hodně, takže mně se to líbí. Škoda, že když něco někde dělám, tak jako je dobrý, že mi to napíše, co to po mně chce, abych nejdřív udělal, abych to potom mohl aktivovat. No jenže blbý je, že ono se tam, ta hra se během toho nepauzne. Což je na druhou stranu zase dobrý, že mě to neotravuje. Že? Kdyby se to po každý pauzovalo, sem se musíš trefit jenom když zapneš tamhle to a pak to šlo teprve dál. Hele, tam jsou normálně extra minihry. Já jsem myslel, že opravdu ty minihry jsou úplně normální v tom score okýnku a ne takovýhle hry. A za celou dobu jsem se k žádný nedostal. To normální, tohleto. No a tenhle ten styl té grafiky, že tady hraju za nějakýho, co to je, nějaký pásovec nebo co? Se mi moc nelíbí, to je škoda. Kdyby to byli normální lidi nebo něco normálnějšího, ne tady s tím rypákem, tak by to bylo hezčí. No ale stejně, jak říkám, grafika perfektní. Hratelnost taky docela dobrá. A líbí se mi tam, že je tam hrozně moc věcí a že nevím, to mě sice trošku vadí, že nevím, co to dělá. Ale jako to, je to logický, že to nevím, když to nevím, že jo. To musím zjistit, nebo někde si to přečíst. Nebo to hrát tak dlouho, až už budu vědět. Takže pořád tam vlastně mám co objevovat, že pořád víc než polovinu věcí nevím, k čemu jsou. A čím díl to budu hrát, tak to budu objevovat a pořád něco nového na něco nového budu přicházet. Než kdyby to tam buď nebylo, tak je to o ničem. A nebo kdybych to hned věděl všechno. Tak by to bylo sice dobře, možná trošku lepší, že to vím, ale už když všechno vím, tak to zase neobjevím už nikdy. No a tyhle ty minihry mě teda překvapily, protože já jsem si myslel, že minihry jsou opravdu v tom, jako jsem tam hrál ty skořápky, nebo ještě něco jsem tam hnal. To lovení ryb. Tak to jsem si myslel, že jsou ty minihry, a ne tohleto. Ale jak se k tomuhle dostat, to teda netuším už vůbec. Třeba jak, ale tam je hrozně moc věcí, které si můžu sbírat. Nebo zapínat různý, třeba ten měsíc, že jo. Vůbec netuším, co to mělo znamenat. Tak musím tam několikrát někam a nevím kam se trefit. Což je těžký. Když to ještě ke všemu nevím kam. No a potom se třeba něco stane. Potom se teprve něco odemkne a pak se musím trefit ještě někam. Jenže to už jsem dávno 10krát po smrti. A vadí mi na tom to, že tam nejsou ty odklápěcí plošinky, protože když to jde tady těma bočníma dolů a nemůžu s tím nic dělat, tak ty plošinky by to zamkly a byl bych v bezpečí. To je škoda, že tam není, ale zase na druhou stranu oni tam dávají možnost rozsvítit si to XB, extra ball, a když ten míč tam tudy jede a je to rozsvícený, tak já sice ztratím ten míč, ale hnedka dostanu novej, takže je to vlastně
jenom asi se mi přičtou ty bonusy a pak jedu s bonusama zase znova, takže to je asi jediná nevýhoda, ale míč mi vlastně zůstane, že o něj nepřijdu. A o něj přijdu, ale dostanu novej. No. Tak to trošku nahradí ty dvířka, které se tam můžou takhle v jiných hrách odvírat. Takže za mě pěkný. Jenom teda přijde mi, že ten pinball na té Amize, ten Slam Tilt, je takový hladší, hratelně. Že to jde tak jako líp se trefovat. Jako taky jsou tam ty věci, že je tam nějaká dráha, do které se chci trefit a trefím se blbě. Ale tady mi přišlo, že se furt jenom trefuju blbě. No ale dobrý. Nečekal jsem to vůbec. Nečekal jsem, že to bude tak pěkný, že to bude tak promakaný. Že to bude mít takovou zajímavost, že tady máme jeden stůl, ze kterého se dostávám na ostatní a když těch ostatních umřu, tak se vrátím do tohohle stolu bez toho, abych ztratil ten míč vlastně. To je super. Takže za mě dobrá hra. Já tomu dám snad asi i hodnocení super. Se ještě zamyslím. Ale asi proč ne? Tohle je zase jedna z her. No a tohle to mě úplně minulo, tyhle ty minihry. Tohle je zase jedna z her, kterou bych si vzal na pustý ostrov. Protože tady je furt co objevovat. Nebo furt ne, ale hodně co objevovat. No. Nejlepší je, že to hraju 2 hodiny a polovinu hry vůbec jsem neviděl. Kdyby mi to tady neukázali, tak vůbec nevím, že to tam je. Tady ty normální minihry. Takže je to několik her v jednom vlastně. No, respektive... No je to pinball, pak jsou to tyhle minihry a pak jsou to ještě minihry v té score tabulce. Ale je škoda, že když tam něco udělám, někam se trefím tím balónem a on něco provede, teď se tam odehraje nějaká animace, tak v tu chvíli by se to mělo pauznout. Nebo by tam mělo být aspoň v nastavení nějaká volba, kde si zapnu bez pauzování, protože už to všechno znám, už mě to nezajímá, chci hrát. A nebo s pauzováním. Aby jsem si zkrátka mohl ty animace vůbec prohlídnout, protože já jsem ve většině případů jsem na ně vůbec ani nemohl koukat, protože potřebuji honem rychle ten míč někde chytat. Takže za mě super. Asi super hra. Asi tomu dám hodnocení super. Takže já to vypnu. A vylosuju hru pro příště. Což máme tady. A počkat, nejdřív ji musím tady odstranit, to byl Psycho Pinball. Nevím, proč teda Psycho, když byl docela úplně v pohodě. Byl to Psycho. Kde je se? Tady. Odstranit. Odečteme posílení platform. A vylosujeme platformu. Za který budu něco hrát příště. A to bude... A to bude zase Mega Drive. Zas to samý. Takže... To bude... Něco, co se nazývá následovně. A bude to... The Doki Doki Penguin Land MD. Tak bude to něco s tučňákama, to je jistý. To je asi tak všechno. A bude to japonská hra. Nic víc k tomu nevím. A to dám teda skryt a vylosu náhradníka číslo 1. Kdyby náhodou to nešlo hrát. Bad Omen. To mi něco říká. To jsem někde slyšel, takže jsem to i hrál, ale vůbec nevím, co to je. Takže nevím. A druhý náhradník. Uzu Keobukseon. Takže víme, že je to japonská hra. Počkat.
Dost divný název, i na Japonce teda. No ale asi jo, je to kompatibilní Keo, Bu. To KS tam nějak nesedí. Moc to nesedí a možná to někdo špatně přepsal. No ale nevím teda vůbec. Kdyby to bylo Uzi, tak mi to aspoň co řekne, ale Uzu. Takže nevím. No, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Můžete tam zjistit, jak mě můžete podpořit. Za podporu dostanete tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Můžete si zvolit i platformu, kterou podpoříte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu na Mega Driveu zase na tomhle hrát Doki Doki Penguin Land MD. Nevím, co je to MD, jako Mega Drive, jo. Tam asi nepatří vůbec ani. No i když vlastně některé hry taky měly v názvech jakože to, tu platformu. Takže možná jo. No tak mně to přijde jako něco, co bude viděný zhora. Kde budu hrát za tučňáky, anebo proti tučňákům. A bude tam mít něco... Něco jako Dig Dug 2. Jak je tam ze zhora vidět nějaký ostrov nebo nějaká zem a on odřezává kousky toho ostrova, kousky té země. A něco takového. Takže můžeme si být jistý, že to bude úplně něco jiného, třeba 3D závody formulí. Což by taky mohlo být. Nějaký pro děti, že tam jezdí závody a v tom jezdí ty postavičky, že jo? Zvířata nějaký. No to jsem plácnul úplně náhodně, ale teď zjišťuju, že by to mohlo taky být. Taky takový hry většinou občas teda bývají. No. Dozvím se to příště teda.